Minule jsme se přesvědčili, že stojím za hovno v bankovnictví a dneska po mně chtějí, abych se začal míchat do politiky. Tohle rozhodně nejde správným směrem. Každopádně vás zdravím u 21. části naší Let's Play série na hru Assassin's Creed Syndicate. Opravdu díky moc za všechnu vaši skvělou podporu a máme tady první hlavní misi 7. sekvence, kde samozřejmě musíme napravit to, co jsme za Jacoba minule posrali. What has happened? Your brother. What's he done this time? The newspapers are all over Tupany's murder, and if that weren't enough, someone has stolen the currency printing plates. Was that also Jacob's doing? I doubt it. Now, no one trusts the bank or England's currency. There will be inflation, riots, manufacturing will jump to America for the cheap labor. In short, Britain is done for. Jacob, you've really put your foot in it now. What if I smuggle the plates back into the bank? Well, it'd certainly help. Better yet, it would call into question the stories on Tupany's murder, which would restore confidence in the economy. That's settled then. Britain lives to see another day. Oh, and if it's not too much trouble, would you mind destroying any counterfeit notes you come across so they don't circulate? Of course. It really is very good of you to help. Follow me. The counterfeit money is being spent nearby. Well, if you can call it counterfeit, with those printing plates, it's nearly impossible to tell the real notes from the fake ones. Mr. Abelard. If this gets out... Well, I've said this already. When people don't trust their currency, and we're already seeing riots. Mr. Abelein. What is being hidden? I have the utmost faith in you, Miss Fry. To je velice dobře, seržante Eberline, nebo jestli teda teďka už dostal povýšení, nejsem si jistý, ale po tomhle s tom průsoru by ho taky možná mohl zase dostat zpátky. Každopádně minule jsem za Jacoba říkal, že to je docela velký sousto a měl jsem pravdu. Svým vlastním způsobem, protože to bylo velký sousto, jenže teď se ukazuje, že tohle velký sousto má hodně hořkou pachuť, protože pana Tupanyho jsme rozhodně neměli nechat mrtvýho v trezoru. Sice už nebude dělat žádný zlý zmrdoviny, ale pan Eberline nám vysvětlil, že takhle to prostě nemůže fungovat. Občas musí být správná policejní práce. Tak, moment, já ho mám jenom sledovat. Dobře. My musíme zjistit. No ty vole, tohle to nesnáším, další sledovací mise, oni mi to dělají schválně. Štěstí, že tuhle tu máme aspoň za Evie. To je taková malinkatá třešnička na tadyhle s tom skurveným sledovacím dortu. No dobře, snad to nebude úplná osina v prdeli, snad to bude v pohodě. Nicméně, jak si můžete všimnout, tak na Evie mám ty nový hadry, toho mistrovského hašašína. Tak, tady ho máme. Na cestě ke kočáru, to já bych si měl taky sehnat kočár, protože další sledovací misi jenom s pomocí Lana už vážně nedělám. Ne, to bylo minule a to jsem byl kokot, že jsem si nevzal kočár. A dopadlo to tak, jak to dopadlo kvůli tomu, takže teďko si ho tuto vyberu. Tak, já si tady už rovnou jeden pořádně osedlám, Evie, skoč na to, výborně. Tak a teďko si tady už jenom počkáme, až on se pustí na cestu. Uchvatný, jsem rád, že tady vidíme všechny ty titulky a dialogy, že se vůbec nepřeruší jenom kvůli tomu, že tady řídí jako úplný kreténi. A to říkám já. Někdo, kdo je schopný. Ty vole, ty věci, co jsem s těma autama udělal ve Far Cry. Kdyby auta měly duši a uměly mluvit, tak nedělá nic jiného, než že mluví o mně. Vážně, kámo. Vážně. Tohle je nejlepší řízení, kterého jsi sakra schopnej, protože to je absolutně tragický. To i já se dokážu udržet líp na silnici. No dobře, už držím hubu. Snad ze sebe něco vymáčkne, co nebude přehlušovat zvuk toho, jak to rve do pouličních lamp. Ale,
Tak, dorazili jsme na místo. Ideální by bylo ještě dokonce i spálit padělaný peníze, což je požadavek na plnou synchronizaci, který nezní úplně těžce, ale ono většinou na papíře nebo na monitoru to vždycky vypadá celkem jednoduše, když to máte jenom textově v tom zadání, ale pak zjistíte, že to je mnohem těžší, ale tohle by nemuselo být problém. Takže musíme najít i, jo, už tamhle vidím, hromadu peněz na stole, takže nebudeme pálit plány těch mizerů. Ne, počkat, jak oni se kurva jmenují? Jsem to zapomněl. Jsou to mizerové, že jo? Takže já vím, že to jsou rooks, ale pak jsem si vzpomněl, že v tom českém překladu, jak to sakra je. Moment, hoši. Tady takhle bych doporučil menší rvačku, ne, že bych vám do toho chtěl kecat, jenom říkám, že to určitě bude náramná zábava, na kterou já ale bohužel nemám čas. Takže tohle ta truhlička vypadá příliš lahodně. Oh yeah. No, výborně, už po sobě střílej. To jde líp, než jsem čekal, ale ještě ani jeden z nich není mrtvej. Ty chlapi jsou i docela odolný. Tak, kde by měly být ty prachy? Jo, tohle rozhodně vypadá jako prachy, takže tam vlítnem. Ukradněte tiskové desky. Jop, to potřebujeme, aby nikdo nepašoval další prachy. Teda pašoval. Do hajzlu, kam by je kurva... No, může pašovat, ale to není úplně to, co s nima dělá. Spíš falšovat, to je ono. Tak, jdeme se na to podívat. Jo, tohle vypadá jako pořádný balíček. No jo. Evie, nebudu se tě ptát, jak se ti to povedlo. Máš zázračný prstíky, o tom nikdo nepochybuje, ale... Oho, tady dokonce jsou i výbušný barely. Kdyby náhodou tohle to nestačilo, tak to můžeme ještě trošku okořenit. No někdo hold prostě ty vraždy skrytu farmit musí, nebo ne? Tak. Tady máme další flundru. Moment, pistoli nechceme, máme 30 házecích dýk, protože jsem se hezky zásobil před touhletou misí. Udělal jsem si domácí úkoly před touhletou misí. Máme to všechno připravený a je to ready. Moment, moment, o, do píče. V klidu, chlape, pojď se podívat na tu mrtvolu. Je tam v... Řekl bych docela sexy úhlu. Samozřejmě záleží. O, sakra, tohle to... Tyhle ty... Takový ty okolo té hrany... Když potřebujete tu postavu přesně nasměrovat, aby zajela za ten roh nebo za tu stěnu, motáte se tam na těch schodech. To není přesný na gamepadu a není to přesný ani na klávesnici. Takže občas to jsou potom docela těsný situace. Moment, proč vypadám takhle? To je jakože... Ono jo, vlastně! Já jsem se tady úplně zapomněl, že za Eevee už jsem si odemknul vlastně úplně všechny ability, kvůli tomu, abych se dostal na tu 10. úroveň, samozřejmě, protože za Jacoba už tam jsme, takže logický, že Eevee má stejný počet bodů, tak jsem to rozházel a my máme toho chameleona. Takže Eevee, když vlastně takhle je na místě, no tak je chameleon, co víc k tomu jako mám do prdele říct, že je to bullshit, no možná, a že na to tyhle ty stráže moc nereagujou, no taky. Tak, to je jeden, teďko ještě toho druhýho. Oni nemají vůbec tušení. To je jako docela výhoda, protože to vypadá, že ten chameleon možná bude i k něčemu. Já jsem si myslel, že to nebudu využívat, ale takhle to vypadá docela hodně. Ale na druhou stranu, oni pak vůbec nereagují. Oni tady stojí prostě na schodech, dívají se na mrtvolu. A... O ty vole, ne. Prosím, ne. Ne tu banku znova, do piči. Doufal jsem, že tam nebudeme muset. Jako, jestli jsem měl nějaký neoblíbený místo, tak to byla ta banka, protože ta asasinace tam... Jako ta druhá půlka tam dole v tom trezoru, to bylo překvapivě v pohodě, to mi prošlo, to unikátní zabití skrze ten obraz, mnohem líp, než jsem čekal za Jacoba ještě k tomu. I když on už má jako stejné ability vlastně, skoro jako sestra, takže to plížení tam není zase o tolik horší. Ale stejně, je to Jacob, prostě. Je to hovado a je úplně jedno, jaký má ability, ať se třeba posere z toho, že tam má dovednostní body. Tak, ale teďko musíme znova do té banky, takže uvidíme, jestli za Eevee mi to půjde porost líp, ta banka. Protože ta první část byla pěkně tragická, teďko do trezoru asi bychom měli jít do trezoru. Kde většinou jsou, kde jsou ty? Kde jsou umístěný? Kam by se, no to já nevím, jestli se to hází do trezoru, ale řekl bych, že to asi bude v trezoru. Protože tisk bankovek je extrémně důležitý, samozřejmě, a nesmí se falšovat a musí to být autorizovaný a tohle to všechno. Takže to je, jo, paráda, my máme dokonce pustit civilisty do banky. A jak přesně to máme udělat, že kuchneme toho chudáka strážníka? Se jdeme podívat nejdřív dolů a uvidíme, jak to bude
Jak to bude vypadat? Nevypadá to, že by byla, že by bylo potřeba se tam... No, já myslím, že civilisti už sem teďko normálně můžou. No jo, vypadá to, že už sem normálně můžou. To bylo jednodušší, než jsem čekal. Tak. Teďko to bude, koukám, docela jednoduchý tady v té bance. Prostě tam nakráčíme hlavním vchodem. Protože jsem Eevee Fry, motherfuckers. Oh, tohle nevyšlo. No, ale to už jo. Protože jsem Eevee Fry. Mám házecí kudly. Není potřeba, aby mě tady někdo ohrožoval. Prostě jenom přijdeme. Tohle je úplně scéna, jak Temnej rytíř povstal. Když tam Bane jde do té banky. Teda on nejde do banky. On jde do... A vlastně, no... Já nevím, jestli to je banka, ale... Rozhodně toto vypadá hodně podobně. Každopádně jak tam vejde, jenom bez problému. Skrze kontrolu, všechny tam rozseká a takhle. Tak to jsem teďko já. Až na to teda, že Eevee není... dvoumetrová namakaná borkyně, ale tak, paráda, to jste mě bejvo, no. Cože? To bylo takhle jednoduchý? Tiskový desky tady jen tak ležely na tomhle tom stolečku? Já si říkám, jestli nebude potřeba jít do trezoru, aby jsme je tam umístili, aby byli pod dohledem a oni tady jsou jen tak na stole, no to se nedivím, že někdo čmajznul, ani to nebyl Jacob. Tohle to by dokázalo čmajznout i malý dítě. Tak, tady máme to okno, kterým jsem předtím les, aspoň teda myslím, že to je ono. Jo, vypadá to, že jo? Takže to už jenom použijeme na to, aby jsme odsud vypadli. Za Eevee, úplně jednoduchý, ale to je taky kvůli tomu, že za toho Jacoba tam byla mnohem horší ta ochranka a neměl jsem ještě i házecí vlastně kudly, nebo myslím, že jsem je neměl, že jsem je neměl dokoupený. A nebo měl? Já teď nevím, já jsem píča. Tak, zpátky za Eberlinem a Eberline je samozřejmě na úplně druhý straně, abych to měl jednoduchý. Díky moc, seržante, díky. No tohle to... Tohle je opravdu hodně směšný, když se nad tím zamyslíte, že tady Eberline samozřejmě může přehánět a tohleto, ale že tady padne celá ekonomie Británie, že jsou všichni v prdeli, že bude inflace, že lidi se začnou bouřit, že se přesune výroba do Ameriky a tohle. A pak já tam jenom vlítnu a během 10 minut, doslova 10 minut, zachráním, zachráním britskou, teda anglickou ekonomii. Huh. Zajímavý, opravdu, co jeden člověk může zvládnout, že ano, pane Eberline? Well, the London papers are running the story of how it was all a hoax. No more riots. Faith in the bank restored. Finally, I might get a quiet night on patrol. Miss Fry, I can't thank you enough. Glad we've averted catastrophe, Sergeant. Although it's Jacob who should be thanking me. No to rozhodně, ale zajímavý je, že sotva jsem tam umístil ty destičky, tak mi to trvalo kolik? Minutu, minutu a půl, abych se dostal ven z té banky a už jsou v oběhu noviny, který píšou o tom, že to bylo celý padělaný? Wow. Huh. Tohle to je možná ještě větší div, tady se všechno děje strašně rychle v tomhle světě. Najednou jde ekonomie do píči, najednou je ekonomie zase v pohodě, jednou noviny říkají tohle, za 2 minuty už jsou zase v oběhu noviny, který říká něco jinačího. Kurva, fix. A to se říká, že dneska v 21. století žijeme takový hektický život, všude stres, všude všichni pospíchají. No to ani hovno, lidi, kteří tisknuli tyhle noviny, si museli kurva pospíšit. No, každopádně, máme tady další misi, hlavní za Eevee, což mě naprosto vyhovuje, takže se na ní podíváme, akorát, že... Kilo odsuť, kilometr odsuť, chci říct. Kdyby tady byla odsuť jenom kilo, tak možná kilo dolů, až tohle to celý proběhneme. A Eevee nepotřebuje nic schazovat, teda... Co se kilíček týče, samozřejmě. No, OK. Mrdneme se na tuhle tu vyhlídku, seskočíme dolů a půjdeme na hlavní misi. Opět za Eevee.